Já to trochu vysvětlím, tu ústavní stížnost, na čem je postavená. A vy víte, že my jsme konzistentně na tohleto upozorňovali i v jiných zákonech, které tady vláda nám předkládá. Ten první zásadní moment je ta retroaktivita. To je to, o čem mluvila paní předsedkyně Alena Schillerová. Prostě ten návrh je retroaktivní, týká se už běžících smluv, a to pozor, v rámci vázací doby, to je potřeba říct. Protože u stavebního spoření ta problematika je vázací doba, která je 6 let, a poté naplnění cílové částky. A my se tady bavíme o vázací době. Protože v momentě, kdy ten spotřebitel bude nespokojen s touto změnou a chtěl by odejít předčasně, protože se mu sníží ta podpora ze 2000 na 1000 a nedává to pro něj smysl, tak tu možnost mít nebude. Učinili totiž tak, tak přijde i o ty státní příspěvky zpětně, které už mu byly připsány. To znamená, že tady je nejenom retroaktivita, byť někdo může říct, že nepřímá, ale zároveň ten spotřebitel a klient je tam zamčen. On z toho nemůže odejít. Tady bych chtěl říct jako podpůrný argument, že my jsme nejen, že v celém tom procesu schvalování na to upozorňovali, ale dokonce jsme měli pozměňovací návrh, který říká, ať se to týká od nových smluv po skončení vázací doby, aby by bylo rozuměno, nikoliv po naplnění cílové částky, protože člověk po naplnění cílové částky může být ve stavebním spoření třeba 20 let, aby mi někdo tady něco nepodsouval. Ale ta vázací doba je 6 let, to znamená, aby se to týkalo nových smluv po vázací době. To koalice nepřijala. Stejně tak vím, že na ministerstvu byl jeden z návrhů, který ale potom koalice se k němu neuchýlila, aby skutečně ten člověk měl možnost z toho systému beztrestně odejít. To znamená, oni to sice změní retroaktivně, ale kdo s tím je nespokojen, odejde a nepřijde o ty státní příspěvky zpětně. Ani toto nakonec ministerstvo nepřijalo, to znamená, je tady čistá za nás retroaktivní záležitost, kde se to snižuje o 50%, ten příspěvek, a tím se vlastně ty produkty, kde stát hraje nějakou roli, tak tím se jako znevažují. A jak pak chcete zvýšit důvěru lidí v dlouhodobé investování, ve spoření? To souvisí i s tou důchodovou reformou. Jak chcete lidi přesvědčit, aby si někam dávali bokem peníze, když vidíte, že ten stát mění pravidla uprostřed hry? Ale teďka za mě a za nás nejsilnější argument. Protože u tohohle z toho můžete říct, že to částečně už ústavním soudem prošlo před 12-13 lety, když Miroslav Kalousek takovou změnu udělal, byť se netýkala těch stávajících smluv v rámci toho šestiletého fixu a té vázací doby, a hlavně tam ten pokles byl o 30%, tady je to pokles o 50%. Ale je tady jedna zásadní změna oproti tomu roku 2010, 11, 12, a to je postavení spotřebitele. Od té doby totiž to prostředí a ty podmínky se tady výrazně změnily v České republice. Byl tady přijat zákon o spotřebitelském úvěru, několikrát se novelizovaly zákony o ochraně spotřebitele, energetický zákon, boj s energošmejdy, postavení spotřebitele, zákon o elektronických komunikacích a tak dále a tak dále. A to postavení spotřebitele se posunulo úplně někam jinam, kde stát, a my jako zákonodárci jsme mu dali možnost, že když ta silnější strana, ta nabídková, třeba energetické společnosti, budou chtít nebo zvýší svoji cenu, tak ten spotřebitel má možnost i v rámci fixace odejít bez ničeho. To znamená, my jsme dali za těch 12 let spotřebiteli mnohé nástroje, které tehdy neměl. Platí-li to, že to stát nařizuje soukromým firmám, to znamená, zlepšuje postavení spotřebitele jako té slabší strany vůči té silnější, tak se tím ale má řídit i sám. To znamená, ústavní stížnost roku 2024 je úplně jiná a v jiném prostředí, v jiných podmínkách ve vztahu ke spotřebiteli, než ústavní stížnost v roce 2012, nebo kdy to bylo předtím. Jinými slovy, já doufám, že ústavní soud přihlédne k tomu, jak se změnily podmínky pro spotřebitele za posledních 12 let a že stát se bude řídit tím, co nařizuje soukromým firmám.